V souvislosti s kosmickým letem jsme participovali na, jak bych řekl, tehdy ne úplně legálních, jak bych řekl, dvou věcech. Za prvé to, že jsme na palubě kosmického objektu nakonec měli nepatrně alkoholu, jak bych řekl, což tehdy bylo striktně zakázáno, a musím podotknout, že to bylo ale prostě asi tak dohromady 4 deci koňaku, který měl vydržet na 3 měsíce zhruba 6 lidem, takže to samozřejmě bylo opravdu jenom olíznout pár kapek. Dodnes lituji, že se mi tam nepodařilo, tedy jak vy říkáte nelegálně, jinými slovy na černo, přivést nějaké pivo. Vy jste podle Wikipedie před letem do vesmíru musel schodit 12 kilo. Existuje nějaký tajný recept na dietu podle Vladimíra Remka? Je jediný spolehlivý recept, ať říká, kdo chce, co chce, začít konečně jíst, ale přestat žrát. Přejdeme k tomu kosmickému jídlu, jestli nemáte nějaký speciální recept na kosmické jídlo. Jídelníček byl tehdy sestaven tak, že každý sedmý byl jako první, to znamená vlastně méně než týden. A vtip je v tom, že jestliže měli k obědu prostě třeba guláš, který byl v konzervě, tak na rozdíl od toho, když si uděláte guláš na zemi a udělá ho prostě maminka jednou prostě v pondělí a po druhý za týden v pondělí, je to jiný guláš, i když ho dělá stejná maminka a stejně, nebo manželka, nebo kdokoliv, protože trošku přeci jenom ty ingredience je jiný maso, kdežto tam v té konzervě ten guláš udělaný z jedné várky, napraný do konzerv a poslali tam, takže to nemlich ten samý, jak se říká správně v Čechách, tak je to úplně stejný guláš. Takže jinými slovy bych to nikomu nepřál, aby to dlouhodobě měl jíst, protože to není úplně přesně jídlo k potěše také jaksi ducha a oka.